Tak včera jsem zase jedla, hledala a našla jsem. Tak jsem mu hned napsala. A co on na to? Že se mi prej nebude starat o dítě. Děti tady máte sušenky. To moje dítě mě tak vycůclo. Musím si dát pořádnou dávku kofeinu. Oj, dáme si kafe. Cože? Ty piješ kafe s kofeinem. On jak živá? Čekaj, to nezdraví. Třeba já mám úplně skvělýho tátu. Toto moje máma je hrozná hysterka. Tohle všechno jí vadí. Nesmí mít žádný sladkosti. Zuby si čistím 10krát denně. Pořád si musím mít kus. Nikam nesmí mít bez mě a to je furt něco. Nevidělím to. A zdravá svačinka. Děti, pojďte se najíst. Ježíš, co jsi jim to dala? Nejistrčí, jen sušenku. To mé dítě nemá výdelničku. Mí to stane cukrovku. Uklidni se. Nechom uklidnit, když mi zabíjíš dítě. Od té doby, co chodíš do hostela, je to s tebou horší a horší. Dnes na božko! Ty jsi úplně zbláznila! Vůbec nevíš, co říkáš! Ani ty. Jdeme!
jdeš na 5 minut na písko, ještě mě se tu moc nelíbí, je tu dost divných lidí. Ano, mami. Říkej mi, mami, tady před lidma, kolikrát ti to mám říkat? Padej! Ano. Lauri, chceš jít na pěvěstky, alebo na... Ahoj, co se děje? Ztratila jsem děti. Vše v pohodě, tam se válí na písko, jestli s mým blbcem. Ježiš, jsem se ztratila. Pane Bože, ty jsi primitiv, ani v masku neumíš vedat přísk. To je ten důvod, že jsi to máma nemá ráda. Ježiš, tady. Mami! Ty kde ti mám říkat, ať mi neříkáš mami. To mě nezajímá, ty primitive. Ale mě nezajímá. No dobře, no, tak jdeme domů. Mně se toto moc stejně nelíbí. Ale sociálce, řekneš, že jsme byli aspoň jednou? Ano. Ty jsi v pohodě, nesmokré. Thank you.
začíná, no? Jo, tak takovou lžou si teda nenechám ujít, ale
jídlo. Dovidění. Alex and
Viděli jste ty krásný zadky? Ty mají po mně! Mámo, myslíš, že dostanu nějaký love? Myslíte, že dostanu nějaký love? Já nevím. No, třeba půlku bych jim nechal a půlku bych si vzal. Protože doma mám už dva koně, tak bych chtěla, že tak čtyři, ale pod kapotu. Myslíš, že to bude možný? Možná jo. Tak jdeme za holkama do šatny. Jo! Aneta Fialová, Vanessa Dačišinová, Natálie Hladničková a Nikol Tričková. Vyrobila umělecká agentura Ambrosia v roce 2019. Kdo ji tak dobře vychoval? Tato, mám pro tebe překvapení. Jaký? Jsem těhotná a bude si naši prezentaci sedmého turnusu. Doufáme, že se vám všechna vystoupení, filmy i minuty líbily. No a my se vydáváme na cestu a přejeme vám příjemný pobyt tady na posledním turnuse. Užijte si to a dejte na to všechno. Mějte se! Ahoj.